Mariano, ty jsi zvrátila po 3 měsících z Thajska, kde jsi získala krásné 5. místo na světové soutěži krásy Miss Grand International. Tak jaký pro tebe ten návrat do Česka je? Jsem moc šťastná, že jsem zpátky doma a že jsem České republice mohla přivést tak krásné umístění na tak prestižní a velké soutěži. Ale musím teda říct, že je to pro mě velký šok být zpátky, protože je tady teda děsná zima. Teď jsem strávila 3 měsíce v Asii, kde je pořád teplo, 30 stupňů a tady je -5 stupňů, takže nevím, jak dlouho mi to potrvá, než si zvyknu. No, fanoušci na tvých sociálních sítích si museli všimnout, jakou ohromnou základnu fanoušku máš právě v Asii, kde tě uctívají jako bohyni. Tak jaké to pro tebe je? Překvapilo mě to, protože jsem holka z Mostu, holka z České republiky a nečekala jsem, že budeme mít takový úspěch, jako jsme měli v Asii, a jsem za to neskutečně šťastná, protože já jsem v Asii na Bali žila 1,5 roku a plánuji se tam i vrátit, takže je fajn tam mít právě tu základnu, protože Asie je mým druhým domovem. No, ty jsi vlastně získala prestižní umístění už v Miss Czech Republic, ale teďka si vlastně získala vítězné místo mezi vítězkami, tak čím si myslíš, že to bylo? V čem byl ten tvůj přesah? Myslím si, že to bylo tím, že jsem se opravdu poctivě připravovala. Chtěla jsem do toho dát všechno a bojovala jsem od prvního dne. Vlastně i před tím, než jsem tam vůbec jela, už od té doby, co jsem vyhrála v Miss Czech Republic titul Miss Grand a věděla jsem, že poletím právě na tuto soutěž, tak jsem všechno směřovala k tomu, abychom tam byli co nejúspěšnější, protože tahle soutěž je velmi těžká soutěž, je tam velká konkurence a většinou takhle malá země nevyhrává. My většinou celkově ty soutěže nevyhráváme, protože jsme moc malá země, politicky to pro ně nedává smysl nám dávat vyšší umístění, protože jim nemáme takzvaně něco nabídnout, takže jsem moc šťastná, že jsme dokázali 5. místo, protože to je opravdu velký úspěch. No, když mluvíš o té konkurenci, tak potkala ses tam třeba i možná s nějakými na schvály, jako tady v Česku na to nejsme tak zvyklí, ale co já vím, tak ty světové soutěže krásy jsou úplně jinde. Rozhodně tam bylo spousta na schválu, dostala jsem několikrát loktem do břicha, když jsme se fotili a slečna chtěla být vepředu třeba. A pak mi tam párkrát slečna kradla večeře, abych neměla energii, abych neměla co jíst. A mám takových příběhů spoustu, ale já jsem se snažila nad tím zasmát a nebrat to moc vážně. Snažila jsem se soustředit hlavně sama na sebe, abych byla co nejvíc v klidu a nesoustředila jsem se na ostatní. No a jaké pro tebe vůbec bylo odloučení vlastně od rodiny, protože jako 3 měsíce je opravdu dlouhá doba a zároveň ty máš vlastně třeba i přítele, tak jak jste to zvládli, případně jestli tě přijel i podpořit? Tak lehké to rozhodně nebylo, jsou to 3 měsíce, ale přišlo mi to, že tam byla rok, tím, že to bylo tak intenzivní, ale mám štěstí v tom, že já už jsem od 15 lítala do Asie jako modelka, byla jsem vždycky na několik měsíců, takže už jsem nebyla tak smutná, jako byly třeba ostatní dívky, a i tím, že mě už je 23 a nějakým dívkám tam bylo třeba 18-19, dělá to ohromný rozdíl, že tam hodně brečeli holky, že chtěli domů, že to na ně bylo moc, ale já, jak jsem říkala, já jsem se soustředila jenom sama na sebe, soustředila jsem se na to, co tam chci dokázat, na ten náš cíl, a chtěla jsem bojovat za sebe, za organizaci Miss Czech Republic, chtěla jsem do toho dát všechno pro Táňu, pro Sama, který mi hrozně pomáhali, připravovali mě. Přišlo mi, že oni si to taky zaslouží, chtěla jsem tu výhru i pro ně, takže já jsem měla tu motivaci a nesoustředila jsem se na nic jiného. Rodina mě tam přijela podpořit, takže jsem je viděla na 20 minut před finále a to bylo to, co mi dalo tu poslední motivaci, ten poslední push a pak už to bylo. No, tobě je 23, ale máš za sebou tolik životních zkušeností, které možná lidé nezažijou ani za celý život, a to vlastně i těch těžkých. Třeba tvůj partner bojoval s těžkou nemocí, ty jsi taky prošla nějakým poruchem příjmou potravy, tuším. Plánuješ třeba tady tohle nějakým způsobem jakoby dál rozvíjet a pomáhat možná těm slečnám nebo lidem, kteří si prochází podobnou nebo stejnou životní situací? Určitě ano, už teď mám podcast v angličtině i v češtině, který teď jsem nenahrávala žádné epizody, protože jsem neměla s sebou mikrofon ani počítač, ale mám v plánu to zase rozjet a právě tam mluvím o všech těchto těžkých věcích a o anorexii, bulimii, o tom, jak to překonat a právě ukázat, že ano, já jsem se tím taky prošla, ale koukněte se na mě teď a život může být takhle krásný a je světlo na konci tunelu, takže určitě budu pomáhat dále. A dá se třeba nějakým způsobem ve zkratce říct, jakoby co tobě zrovna pomohlo nejvíc z těch věcí dostat? Co mi pomohlo nejvíc?
Já jsem vždycky věřila, že život má kapacitu být lepší. Že i když jsem se necítila dobře před lety, tak jsem si říkala, ne, v životě musí být něco, ještě něco musím dokázat. Z nějakého důvodu tady jsem a tohle mě vždycky motivovalo, že OK, tak teď prožívám něco těžkého, ale to mě nedefinuje. Není to jako to, co mám v tomhle životě zažít. Bude něco lepšího a to mi pomáhala pak terapie. Já chodím pravidelně na terapii i teď, když jsem vlastně spokojená, šťastná, všechno se mi daří, tak i tak chodím na terapii a jsem velmi pro terapii. Jděte na terapii. No a tak třeba nějaké plány do budoucna? Plánuješ ještě zůstat takhle nějak v tom misím světě, možná nějakým způsobem se třeba dostat na Miss Universe, nebo jaké jsou tvé plány vůbec? Tak bavili jsme se o tom stáně, pokud by se naskytla příležitost letět na další soutěž, tak bych byla neskutečně šťastná. Teď už vím, jak to chodí, myslím si, že bych byla neskutečně připravená, protože jsem to všechno okoukala. Bylo to takový začátek, ale teď už bych byla fakt ready, ale uvidíme. Ale chtěla bych se soustředit víc na herectví. Herectví je moje vášeň, vždycky jsem chtěla být herečkou a teď mi přijde, že bych na to mohla mít konečně čas. A mám v plánu letět i na jaře do Ameriky, tak uvidíme, co z toho bude. Takže herectví v Hollywoodu, ne tady v Česku. To je můj sen, tak uvidíme. Držte mi palce. No a ještě se zeptám teda, poslední otázka. Blíží se Vánoce, tak jak je budeš trávit? Jak a kde a s kým? Určitě s rodinou, právě proto jsem se i vrátila dříve, protože původně jsem měla být v Ázii až do ledna, ale bylo pro mě velmi důležité být s rodinou na Vánoce a bude tady i přítel a budeme trávit všichni společně. Ještě nevíme, jestli v Praze nebo v Mostě, protože jsem z Mostu, ale uvidíme. Určitě zasloužený odpočinek, pár dní aspoň oddychnu a moc na to těším.